14. února se v Praze 1 konal nohejbalový turnaj o pohár starosty. Tato událost se těší velké oblibě a stala se nedílnou součástí sportovního vyžití první městské části. Je to už 6. ročník a jsem rád, že Praha 1 může tyto turné v nohejbale pořádat a doufáme, že v tom bude pokračovat i v příští rok. Vítězem turnaje se stalo družstvo Smršť. Organizátoři akce v závěru ocenili především přátelskou atmosféru jednotlivých zápasů a jejich vysokou hráčskou úroveň. Setkávají se tady hráči na velké úrovni, kdy to začínalo od těch jednoduchých zápasů až po dneska věhlasné a dneska jste mohli vidět, že turnaj měl velmi vysokou úroveň. O tuto sportovní událost je veliký zájem a tak se případní zájemci dalšího ročníku musí přihlásit s předstihem. Protože už jsme měli minulý podzimní turnaj takový, že se hlásilo 25 družstev a bohužel z hlediska kapacity jsme to museli omezit na 16. Vzhledem k oblíbenosti turnaje Praha 1 zvažuje zapojit i další městské části. Právě jsme přemýšleli o tom, že bychom to rozšířili a ty vítězové hráli proti jiným městským částem, takže uvidíme, jestli se nám to podaří. Nohejbalový turnaj není jediná sportovní událost, kterou Praha 1 pro své občany pořádá. Už pomaličku se půjde vemře krásný počasí, takže budou následovat další fotbalové turnaje, potom jsou to různé soutěže i pro děti, takže to různý mix. Veškerá nabídka sportovního vyžití Prahy 1 je uvedena na webových stránkách městské části. Barbora Měkotová, Televize Praha.